říkáte času 4:01:23 po 36 letech vylepšený český rekord. Že je to super, no. Moc nevím, co mám říct. A moc děkuju všem, co fandili, co mi věřili a stáli při mě. A jak jsem minule zdravila Žďár. A jo, prosím tebe. Tak zdravím i Hodonín. Jak se vám vlastně běželo? To tempo bylo na vás rychlé, nebo bylo to přesně to, co vám se dělo? Já jsem moc nesledovala, jestli se běží rychle, jen jsem věděla, že musím běžet a zkusit to, no, kdy jindy než teď. Zrychlovala jste na poslední 250. Jak jste tam na tom byla se silami? No, jako síly docházely na té poslední stovce. Když jsem šla před Američanku, tak už to moc nejelo. Taky mě pak předběhla, ale jinak to bylo skvělý, no. Tenhle ten fantastický postup, fantastický čas, vlastně probudí to ve vás ještě další motivaci bojovat o co nejlepší příčky, kolik máte sil na finále? No, něco jsem si napsala na záda, sundáš mi to, je to delší. Já jsem na to zapomněla. Roztrhni to. Do toho finále určitě půjdu s tím udělat co nejlepší výsledek. A hned to bude. A s tímhle. To je všechno. Tak hodně štěstí. Děkuju.